Nějakou vypalovačku z 90. bych si strašně ráda užila. Tohle je moje první televizní soutěž. Je takováhle pecka. Přál bych si zkusit Vondráčkovou a Korna. Dohromady. Show business, to je dřina. Teď už je to stejně jedno. Jdeme na to. Jsem zvědavá, jakou roli mi tady naordinují. Děkuju moc. Už teď je mi jasný, že na tuhle show v životě nezapomenu. 8 nových soutěžících a jejich dokonalé proměny opět pobaví celou vaši rodinu. Nosím lekci, chtem já bez masky před kameru nevylezu.